My se už těšíme na poselství z Božího slova. Já jsem rád, že mezi námi je Patrik Lehoun, který nám bude sloužit dneska úhovor z Božího slova. Já se přiznám, že když jsem se ráno o 4:30 probudil tím hrozným hukotem toho větru, tak jsem trošku dostal strach. A modlil jsem se taky za to, aby tě Pán Bůh přivedl do našeho sboru, protože myslel jsem i na Danka Huvara, který jel do Jeseníku. Když jsem se podíval na ten horizont, tak jsem říkal, no to nebude asi žádná jednoduchá cesta. A už jsem se tak nějak v duchu připravoval, že kdyby jsi nepřijel, tak že bych musel já posloužit úvahu místo tebe. Ale jsem moc rád, že Pán Bůh tě přivedl do našeho společenství a my už se těšíme na poselství z Božího slova. Já ti, milý Patriku, přeju, ať ti Pán Bůh žehná. Tak já jsem taky moc rád, že jsem teda přijel. Byla na cestě nějaká plánovaná výluka, tak 10 minut zpoždění, to říkám, to je ještě dobrý, hlavně když dojedeme. Já vždycky, když přijdu sem k vám, vlastně k nám, tak se vždycky nemůžu ubránit vzpomínkám na dětství, jak jsem tam sedával vzadu, vedle tety Truxové. A jak tady vzpomínala sestra Marta, tak jsem si zase vzpomněla svoji babičku, jak tady spoustu let chodila. Jiřinku Rýdlovou určitě znáte. Moje mamka se tady křtila, jestli uhodnete, kdo jí křtil, v 84. roce. Slávek Uhrsta. Takže to je jenom takové okénko i za mě, takové vzpomínkové. Samozřejmě jedu z Prostějova, takže musím taky pozdravovat, to nemůžu vynechat. To by mě dali, obzvlášť Loderovi, ty vždycky vědí, že sem mám cestu, že jsem tady na programu, tak nezapomeň tam pozdravovat. Tak to vyřizuju. Určitě vyřídím. Konec konců Danek Huvar má u nás mít kázání 25. března, jestli se nemýlím. Takže to zase on přijede k nám, takže zase může pozdravovat tam u nás. Takže kdybych zapomněl, tak to napraví on teda. Dobře. Ale já nezapomenu. Já bych se s vámi dneska chtěl tak nějak zastavit. Možná vám tohle kázání bude připadat, no dobře, tak pro začátek roku je to dobrý kázání, ale teďka už je přece jenom únor. A máte pravdu, tohle kázání bylo postavené původně jako novoroční, měl jsem ho mít v Prostějově, ale vzhledem tomu, že mě skolila výroza, tak jsem ho v Prostějově neměl, ale to není tak, že bych si řekl, tak dobře, tak já to teda tím šuperákům taky přivyprávím, to ne. Chtěl jsem si nachystat jiné kázání, ale když jsem si procházel ty myšlenky, tak říkám, ale proč ne? A tak doufám, že nebude vadit, když i v únoru, kdy vlastně to není zas až tak daleko od začátku roku, budu mít tady takové jakoby novoroční poselství do tohoto roku. Schválně, teď se vás zeptám. Před 3 roky, když začínal rok 2020, kolik z vás v té době by si tiplo, že za ty 3 roky toho zažijeme tolik? Vzpomínáte si? Březen 2020, co přišlo? Covid, ano. Byly různé lockdowny, že zákazy. Pak byl rok 2021, to samé v bledě modrém, že? A tak jsme si říkali, tak dobře, tak ty 2 roky to jsme vydrželi,
Pak přišel rok 2022 a všichni víme, co jsme zažili, že? Energetická krize. Ano, 24. února válka na Ukrajině začala. A tak nějak si, tak nějak říkáme, opravdu se příchod Páně se opravdu blíží. A já když jsem 1. ledna letošního roku otevřel internet, tak na mě tam vyskočil jeden takový článek na Seznamu. Tak a teď už nás čeká dobrý rok. Po těch 3 letech teď už bude všechno dobrý. Všichni se přece chceme mít dobře, nebo ne? Nebo se pletu? Tak jaké máte plány na tento rok? Kdybyste si měli vybrat, jaký byste chtěli, aby tento rok byl? Dobrý? Nebo špatný? Aby se nám dařilo. Ale jak to víme jistě všichni, tak svoji budoucnost neznáme. Nevíme, co pro nás Pán Bůh chystá. A já bych chtěl se dneska zamýšlet nad tím, že i když to nevíme, tak to není žádný problém. Řekli byste, no, to budete znát, vy jste tady velcí písmáci, takže to, když se na něco zeptám, tak to hnedka slyším odpovědi. Ale když bych řekl jednu postavu ze Starého zákona, muže, teď jak se zeptat, aby to vypadalo tak, že to není tak jednoduchý, ale to vlastně, když se zeptám, tak hnedka jakoby v tom bude už i ta odpověď. Takže muž bolesti ve Starém zákoně? Job. Job, no já jsem to říkal. No a tento muž zažil hodně bolesti. A jeho příběh určitě znáte. A ostatně to, jak Pán Bůh i ten zlý působili na jeho život, tak o tom vlastně se vypráví v celé té knize. A já jsem si v té knize všiml jednoho takového postřehu, se kterým bych se s vámi chtěl podělit. Nebudu vyprávět úplně celý ten jeho příběh, to známe, ale chtěl bych vypíchnout z kapitoly 22 je tam takový úsek, jeden, který mě velice zaujal a chtěl bych ho s vámi si projít. Takže teď jsme v situaci, kdy vlastně Job diskutuje s těmi svými přáteli v uvozovkách, přáteli. A tím mu vlastně ještě nakládají. A Bůh mlčí. A v té situaci, kdy Bůh mlčí a ti přátelé ho tak nějak pořád masírují a pořád mu předkládají, že jak to teda je, tak ve 22. kapitole, můžeme si, moment, teď jsem přeskočil, ano, 23, ne 22, ale 23, 22 na to navazuje samozřejmě. Takže v 23. kapitole, když Job vyjadřuje Bohu svoje zoufalství a to, že opravdu by si to rád s Pánem Bohem nějak vyříkal, nějak si s ním promluvil o tom, tak v 10. verši Job 23.10, takže Job 23. kapitole 10. let, ano, to vždycky kazatelé mají rádi, když takhle je to hnedka na té obrazovce, že nemusí čekat, si najdou, ale pokud chcete si i najít, můžete. Tam je, jak Job
si to chtěl s Pánem Bohem vyříkat, jak chtěl si s ním o tom promluvit, o té jeho situaci, proč má tolik trápení, proč Pán mu dopustil a že vlastně nezná svoji budoucnost, tak v 10. verši vyznal, vždyť on známou cestu. Kdyby mě vyzkoušel, vyjdu jako zlato. A možná je to takový nenápadný verš tam, který tam je tak nějak jakoby v té 23. kapitole tak nějak zasunutý. Ale je to, pro mě osobně je to úžasný verš. A pokud bych teda svoje kázání měl nějak dnes nazvat, tak bych ho nazval On zná moji cestu. On zná mou cestu. Job nebyl schopen postihnout Boží úmysly. Dokonce, jako by ho Pán Bůh neslyšel, když mlčí a neustále je to neustále ticho, to muselo být úplně k zbláznění. Ale přesto i v té bolesti, i v tom zoufalství vyznává, že Bůh zná jeho cestu. Job nezná svoji budoucnost, neví, co ho čeká, ale Job ví, že Bůh to ví. A k tomu se upíná. Plní raději Boží ustanovení a příkazy, než ty svoje. Další verš, který souvisí tady s tímto tématem a určitě ho mnozí důvěrně znáte, je vlastně, já pro kontextu přečtu i ty další, takže z Jeremiáše 29. kapitoly 11. až 14. verš, jestli by tam šlo nějak. Jo, já to budu číst. Ten 14. tady sice nemám, ale to si, když tak přišlo. Neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Teď 12. verš, ano. Budete mě volat a chodit ke mně. Modlit se ke mně a já vás vyslyším. 13. verš. Budete mě hledat a naleznete mě, když se mě budete dotazovat celým svým srdcem. A teď ten 14. Dám se vám nalézt, je-li rok Hospodinův, a změním váš úděl. Tu další část nemusíme číst. A když si vezmeme tu dobu, kdy prorok Jeremiáš vyřkl tato slova, byla to doba, kdy izraelský národ byl ve vyhnanství, byl v babylonském zajetí. A v té beznaději, v tom zmaru, kdy si Izraelci sami uvědomovali, že to už je dávno pryč ta sláva krále Davida, Šalamouna, tak v tom, když se cítili úplně odstrčení, opuštění, tak Bůh tady skrze proroka Jeremiáše pronáší tato krásná slova. Ano, je to pravda, že jenom já znám s vámi vaše úmysly. Ale to neznamená, že bych na vás kašlal. To tak není. Protože Pán Bůh chce s námi mít vztah i přes to, co se v našem životě děje. Tady vidíme velkou naději v těchto verších. Ano. Naše myšlení není myšlení Boží. A na toto téma jsou i další verše. Musíme si uvědomit, že naše neznalost naší budoucnosti a našich dalších událostí, které se v našem životě stanou, by pro nás nemělo být překážkou v upřímném a srdečném vztahu a blízkém vztahu s Pánem Bohem. Co myslíte?
Není tedy lepší svěřit naši budoucnost do Božích rukou? No, já když se dívám kolem sebe, teď nemyslím nutně jenom internet, ale to víte, znáte to, setkáváte se s lidmi různými a teď vám říkají, já opravdu nevím prostě co a jak bude. Mezi lidmi je strach, nedůvěra. Ale Bůh nám chce dát naději, že i když možná přijdou horší časy, i když přijdou krize, on nám řekl v tom 11. verši, jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. A já se vás ptám, co je ta naděje? Na tomto světě nejsme věčně. Pán Ježíš brzo přijde. Ta chvíle už se blíží. Takže k čemu nás Pán Bůh vyzývá skrze tyto verše? A co je opravdu důležité a na čem opravdu záleží, abychom budovali svůj vztah s ním? To je to nejdůležitější. A zase nechci, aby to vyznělo, že když máme strach, že to je špatně. Strach tady je, ale teď záleží, jak s tím strachem, s těmi našimi obavami, jak s nimi budeme pracovat. Psychologové říkají, že jsou v podstatě dva způsoby, jak se postavit strachu. Z toho ta třetí, ta možnost, je v podstatě nereálná. Když přijde strach, buď za prvé mu podlehneme a budeme se bát, co nás čeká a co přijde, anebo s důvěrou v Boha vyznáme, že jsme slabí a že potřebujeme jeho pomoc. Ta třetí možnost, to, že to budeme úplně ignorovat, to si nemyslím, že je úplně efektivní. Takže jak se rozhodneme? Podlehnout strachu? A nebo necháme Boha, aby nám pomohl proti němu bojovat? Nezapomínejme, že máme obrovského a mocného přímluvce a utěšitele Ježíše Krista. On je připraven nám kdykoliv pomoci. Kdykoliv. To slovo kdykoliv bych zdůraznil úplně, jak je ve Wordu, jde nastavit tučné písmo, tak tam bych dal extra tučné. Úplně. Kdykoliv. A tak chtěl bych vzpomenout ty verše, kdy Ježíš vypráví učedníkům o tom, že už se blíží jeho hodina a kdy bude muset odejít z tohoto světa. Asi ani si nedokážu představit učedníky, jak se cítili, jak co prožívali, když jim Ježíš vyprávěl ta slova. Ale Pán Ježíš viděl do jejich srdce, viděl, že jsou zklamaní, že možná čekali, že Ježíš se tady ujme vlády, že bude ten pravý mesiáš, který tam porazí ty římské utlačovatele a že zřídí tady vládu na zemi. Ale tak to nebylo, my to víme. A proto Pán Ježíš v Janovi nechal zapsat krásné verše, a to jsou verše, které zaznívají kolikrát, když jsme skleslí, tak se vzájemně těmito verši povzbuzujeme. Tak mám tady vypsané tři, takže můžeme Jana 14. kapitola, první verš. Vaše srdce, ať se nekryje úzkostí, věříte v Boha, věřte i ve mně. Potom Jan 14, 27. Po
pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a neděsí. A potom Pán Ježíš, když mluví dál a předpovídá ty události, co se mají stát před jeho druhým příchodem, tak v 16. kapitole v Janovi, 33. verši, Jan 16:33, jim říká toto. To jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale vzkopte se, já jsem přemohl svět. Ano, přijdou opravdu události, které doteď nebyly na tomto světě, ale my se jich nemusíme bát. Pán Ježíš je s námi. Mám tady ještě několik věcí, ale chtěl bych ještě jeden takový krásný citát. Když jsem si připravoval toto kázání, tak z knihy Cesta ke zdraví, je to na straně 130, je tam úžasný citát. Takže je to z knihy Cesta ke zdraví ze strany 130. Já ho přečtu. Kristus si za svého života na zemi nedělal plány, co bude dělat. Přijal plány, které s ním měl Bůh. A Otec mu den za dnem odhaloval své plány. Tak i my máme záviset na Bohu, aby náš život mohl být prostým prováděním Boží vůle. Bůh bude řídit naše kroky, svěříme-li mu své cesty. Velmi mnoho lidí si plánuje skvělou budoucnost a utrpí ji naprostý nezdar. Nechte za sebe plánovat Boha. Věřte jako malé dítě vedení toho, který střeží nohy svých věrných. Bůh nikdy nevede své děti jinak, než jak by se sami rozhodli, aby je vedl, kdyby mohli vidět konec od počátku a poznat slávu záměru, který plní jako Boží spolupracovníci. Tuhle větu přečtu ještě jednou. Bůh nikdy nevede své děti jinak, než jak by se sami rozhodli, aby je vedl, kdyby mohli vidět konec od počátku a poznat slávu záměru, který plní jako Boží spolupracovníci. Takže co můžeme, můj drazí, říct na závěr? Ano, je to pravda. Na tomto světě nechápeme spoustu věcí. Spoustu věcí je nám zahaleno tajemstvím. Ale nenechme si tím narušovat náš vztah s Bohem. Protože můžeme zvolat tak jako Job. Ano, Bůh dopustil některé špatné věci a nevíme, co nás čeká. Ale Bůh to ví. Bůh to ví. A tak věřím, že mu chceme odevzdat svou budoucnost, náš strach, naše obavy. A prosíme ve jménu Ježíše Krista o pokoj do srdce. O ten pokoj, který převyšuje veškeré naše pomyšlení a který bude střežit naše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Tady bych mohl říct amen, ale vy, kdo si pamatujete a vzpomínáte si, když jsem tady mýval kázání, tak ještě na konci vždycky něco následovalo, jestli budete vědět. Básnička, ano, ano. Mám ji tady, nezapomněl jsem na vás. Tak. Ta básnička se jmenuje On známou cestu. Je to takové moje osobní takové vyznání. Můžete se k tomu připojit, tak nějak soucítit s tím, jak chcete. Nechám to na vás. Ano, takže to by bylo takové moje zakončení. On známou cestu. Můj Bože a Otče, ty znáš moji cestu. Víš, co mě v budoucnosti všechno čeká.
chceš mě dovést k tomu krásnému novému městu. Rád po ní půjdu, i když není někdy lehká. Hlavně, že po ní jdu společně s tebou, že po ní nemusím jít zcela sám. A že mi ulehčuje štíhu, kterou nesu na svých nohou. Jsem moc rád, že tě každým dnem poznávám. Dávám se zcela do tvých laskavých rukou. Možná zažiju bolest nebo veliké trápení. Možná strach z nekonečných zlých muků. Ale však vím, že od tebe, Bože, dostane se mi povzbuzení. Také svoje anděly pošleš mi vždy na pomoc. Opravdu není nikdo a nic, čeho bych se měl bát. S tebou, Bože, mohu mít i v trápení klidnou noc. Ty sám chceš pokoj a radost v mé srdce dát. Amen. Náš drahý nebeský Otče, Pane, ty víš, že prožíváme někdy chvíle, kdy na nás doléhá strach a obavy z toho, co bude dál. Ale Pane, my ti tak děkujeme z celého srdce za to, že chceš v těch našich obavách a v tom našem trápení být s námi. Že nás se nikdy neopouštíš. Děkujeme ti za tvá úžasná zaslíbení, která jsi nám dal. Je to pro nás veliké povzbuzení. Že opravdu nejsme tady na pospas. Že i když ty dějiny tohoto světa vypadají chaoticky, takže ty to pevně máš ve svých rukách. A že jednou přijde doba, kdy, Pane Ježíši, přijdeš a vezmeš nás k sobě. My se na to moc těšíme. A tak nám pomoz do té doby, když jsme ještě na této zemi, abychom kolem sebe šířili radost a pokoj. Abychom byli dobrým světlem pro lidi kolem nás. A tak, Pane, věříme, že nás povedeš, že opravdu budeš řídit naše kroky. A i když neznáme naši budoucnost, my víme, že ty ano a že opravdu se můžeme na tebe celé spolehnout. A tak ti za to moc děkujeme a vkládáme se ti do tvých rukou a vzdáváme ti chválu, čest v drahém jménu Pána Ježíše Krista skrze Ducha Svatého. Amen. Amen.